Vítejte na Ústavu geologických věd Masarykovy univerzity. Dnes vám chceme ukázat něco z toho, co se během studia na naší univerzitě můžete dozvědět o drahých kamenech. Co to jsou drahé kameny, si dokážete celkem dobře představit, ale co všechno lze za drahý kámen dnes považovat, to vám řekne Monika. Jako drahé kameny mohou být dnes označeny přírodní materiály nejrůznějšího složení. Nejznámější jsou třeba diamant, rubín, safír nebo spinel, ale mohou být organické jako například jantar nebo perly. Drahé kameny jsou používány do šperků nebo ozdobných předmětů. Podmínkou je, že musí splňovat alespoň některé z těchto kritérií. Musí být buď výjimečně vzácné, estetické nebo odolné. Nutno dodat, že mezi drahé kameny nepatří materiály jako zlato, stříbro nebo platina. Ty označujeme jako drahé kovy. Dříve byly drahé kameny tradičně děleny na drahokamy, kam patřily diamant, smaragd, rubín a safír a polodrahokamy, jako například křišťál, achát, onyx, karneol a mnoho dalších. Poslední kategorii drahých kamenů jsou ozdobné kameny používané na dlažby a obklady domů, nebo na výrobu soch a dekoračních předmětů. Sem patří především různé horniny, například mramor, žula nebo travertin. Dělení na drahokamy a polodrahokamy mohlo být někdy pro zákazníky zavádějící. Mohli se totiž domnívat, že cennější a vzácnější jsou vždy drahokamy. To ale není pravda. Některé drahé kameny jako turmalín, tanzanit nebo drahý opál mohou mít mnohem větší cenu za karát než některé safíry nebo rubíny. Abychom se tomu vyvarovali, tak je dnes všechny označujeme jako drahé kameny. Drahé kameny se nachází prakticky ve všech typech hornin. Mezi nejznámější patří kimberlity, ve kterých se nachází diamanty, křemenné žíly z křišťály a ametisty, melafirové bazalty z acháty, anebo štěrky v náplavech řek, kde se objevují různé odolné drahé kameny jako granáty, rubíny, safíry, ale i diamanty a snadno se z nich těží rýžováním. Mezi nejznámější drahé kameny, které se nachází v České republice, patří český granát a vltavín. Časté jsou zde ale acháty, jaspisy, záhnědy, křišťály, ametisty a další drahé kameny. Drahé kameny zkoumá věda, která se nazývá gemologie. Gemolog se opírá o základní fyzikální a optické vlastnosti drahých kamenů a také o vnitřní důkazy ukryté ve struktuře, jako jsou inkluze. K identifikaci se používají moderní gemologické pomůcky a přístroje. Zde máme diamant a jeho dvě nejčastější imitace, vlevo moasanit a vpravo kubický oxid zirkoničitý, známější pod obchodním názvem kubická zirkonie. Drahé kameny mohou mít některé speciální efekty. Například efekt kočičího oka je způsoben paralelně orientovanými inkluzemi rutilu. Tento efekt se nazývá asterismus a inkluze rutilu jsou uspořádané ve 3 směrech a tvoří tak hvězdu. Objevuje se především v rubínech a safírech a mohou obsahovat orientované inkluze. Pomocí refraktometru určujeme index lomu světla v kameni. Pomocí polariskopu můžeme pozorovat pleochroismus barevných kamenů. U některých kamenů může být tento efekt výrazný, jako třeba u tanzanitu. Luminescence neboli světélkování se u některých kamenů projevuje jako reakce na ozáření ultrafialovým světlem. Kohokoliv z vás může někdy zajímat, jestli šperk po babičce, který máte uložený v rodinném dědictví, je opravdu přírodního původu a má ve skutečnosti ještě vyšší hodnotu, než na kterou si jej dnes ceníte. Na identifikaci broušených kamenů je ideální Ramanova spektroskopie. Využívá rozptylu laserového paprsku, který dopadá na povrch kamene. Kámen tak může být zasazený ve šperku a můžeme jej spolehlivě identifikovat, aniž bychom jej museli vyjmout. U tohoto prstenu se jednalo o zelené sklo. Pokud máte doma šperky po babičce, které byste si chtěli nechat tímto způsobem zdarma otestovat, přijďte na některou z budoucích nocí vědců na Přírodovědecké fakultě.